Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Ano Total War Attila, slyšíte mě, jak staré se vás tady všichni vítám a zdravím, ojky. U této série jsme dlouho nebyli, nebo spíš já jsem dlouho nenatáčel. Musel jsem tak 5 minut tady koukat na okolí a přemýšlet, kam se vlastně vydám a co nebudu dělat. A bylo to trošku namáhavé, ne, v uvozovkách. Zase hrám tady za Slovany, koukal jsem na armádu, co nás čeká, co je ve okolí. Jak to vypadá? Slovanští kopiníci branci, co my tady máme? Slovanční kopiníci, OK, tady máme další, Juntovi zabíječi. Jak jsem se tady koukal, tak to vypadá docela slušně. Naposledy, jestli jsem se neplet, tak jsem tady chtěl dát si celou obsadit kompletně a poté určitě jsem chtěl obsadit i evropskou Sarmantini. Když se koukneme tady na celou mapu, tak tohle máme obsazený, dáci s evropskou Sarmantini a poté bych chtěl nejspíš dobít Herciny, ale to později. Jak vidíte, dám už konec tahu, nemáme dovenost, tato, co máme, důvtip. Počkat. Výzkum vojenské, morálka, budování. Tam tohle, bojový zápal a +5 jídla. A když si guvernér, tak dám konec tahu. Tak tahle série vlastně za Slovany celou dobu jsem ještě vůbec nebojoval. Hunové jsou na mém území a plení moje území, no to je prostě krása od nich. Gétové zatím nikdo nás nevyhlásil vás. Jo, gétové vlastně běhají sem tam po mé mapě. Proti nikomu válčí. Hunové obtáhli, to je od nich je strašně milé a hezké, ale zase přitáhli. Přitáhli se jako smradí. Jak vidíte, tak mám politiku neútočení na žádnou zemi okolo. Teď nevím, co se stalo. Jo, doufám, že všechno OK. Ten Origin, já normálně vymožu Origin. Dneska jdu do Origin, jak jsem si chtěl zatáčet Battlefield 1 koupit. Nekoupím. Ne. Až bude ve slevě, se vším všude tak si koupím. Jinak jsem chtěl natáčet Let's Play z této hry, ale jsem řekl, že to na to nemá nervy. Co máme tady? V životě už nechci vidět žádného šneka. Barvící kádě. OK. Přebytek obyvatelstvo. Tady je přebytek obyvatelstva, to je moc hezké. Duna. Tady bychom mohli mít 2000, 1600, aha, to je hezké. No já vlastně, já jsem si tady naverboval další jednotky. Já si zkouknu tady, jak nás mají rádi a nemají rádi. Maďaři nás fakt nemají rádi. A to jsou tak slabounky, že to je hnus. Imperium inspirující, důvěrnost vytrvající. Oblasti pořadové číslo. Gétové jsou 7, Hunové jsou 9, Rugalové jsou 12, jsou tady 16. Dohoda neútočení, ty nás fakt nemají rádi. Rozhodní Hunové, ohromná moc, náboženská averze a smlouvy s kým. Antiřští separatisté, s kým bojují? S Hunama, s Maďarama. A Maďaři taky bojují s každým, jak na to koukám. A Relaxani. No, Relaxani taky někde putují po krajině. Jejich armáda je nic moc, jak koukám. Co tady? Lmárně. Tady můžeme, co tady postavíme. Inu, když tady postavíme, umožní všem veřejný pořádek se zvýší, to je pravda, doplňování, vliv, náboženství, kněze můžeme narvat, navervovat, pak ho někam můžeme narvat. A jenom náboženství. Střed městečka, kruci, Himmelgott, když dáme střed městečka, OK. Bída, veřejný pořádek, veřejný pořádek, kultura, veslovený stoupenci, bída +3, to se mi vůbec nelíbí. Velká síň, rychlost, co tady? Bída, minus veřejný pořádek jde taky dokolu, špehy, obchodní sklady, obchodník s ambrozí. Požadované suroviny nejsou dostupné, tady drahokamy. A když nemáme drahokamy, tak jsme v řiti. No a za 3000, OK, tak já dám postavit střed městečka, veřejný pořádek, bohatství z obchodu, to se bude hodit. Pojď sem za 2000. Aha, tak už nenajmeme nikoho a nic. Wow, to je pěkná jízda.
Artvevúza, ne Ongar, co tady můžu na atrénovat slovanční nájezdnici a slovanční kopiníci, ha! Dokonce s dvojitou svrčkama, co se hodí? Co tady? Tady je to všechno OK, jak má být, slované průměrná, tak se pomalu zvyšuje, tady je žírná, hustý, tady za chvilku bez za 3000, minus 20 jídla, to je v pohodě, za vložování, veřejný pořádek, jako dám konec tahu. Tento národ Slovanů je prostě nejvíc zaměřen na žrádlo, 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 žrádlo. Skaveni tady tak procházejí. Já bych na ně mohl počkat, kdyby dostali na budku, pak bych je mohl napadnout armádou, dobít území. Geto, jak vidíte. Jejich armády se docela... v mém území prohánějí. Hunové? Hunovatý. Otrávené šípy, krucinálo. To mi to moc nelíbíte, že si vybrali moje... můj hříši tady na setrvání. A dokud nebudou dělat nic špatné, jako že by chtěli rabovat a jiné krásné věci, tak mi nevadí, dokud tady budou. Tady doufám, já si musím kouknout na veřejný pořádek. Maďaři, Egypt, on ještě existuje Egypt. Dácie. Římské separatisté. Římští separatisté. Hej, separatistama se to hejbe, tak. Přebytek obyvatel Dácie. Je to hezké, to je hezké. Getové. Armáda, ne armáda, sjednané mír. Maďaři Hunové postavili budovy. Wow, bohatství zemědělský. To dobrý 10%. Jídlo, místní provincie, to je skvělé. Nedostatek potravem byl vyřešen, Dácie, samé krásné věci. Z okolí, OK, tak co tady? 3000 nemáme na to, abych jsem tady udělal za 3 kola mokši na svatyně. Tak mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 jednotek bude bohať stačit. Dobře, 9, ať nežeru. Za jedno kolo by se to všechno naverbovalo, co tady. Tady máme plný počet mužů, to se mi líbí. Kouknu se, jak je to s mojí sílou. 8, super. Agenta nebo něco bych mohl tady naverbovat, ale až příští kolo. Tady máme germánská Sarmatinie. Tady si určitě v této oblasti postavíme těžbu diamantů, aby jsme pak mohli postavit někde ambrozí nebo něčím takovým. A tím bychom zvýšili přísun peněz. Jasně, nepřítel se schystá do hajzlu s prominutím. Svébové ještě existují, getové taky. Ty projíždí mým územím. Ty táhnou někam dolů. Je to tady zajímavě řešeno, ale nejzajímavější u mě, že na mém place u vozovkách v mém okolí jsou nejsilnější vlastně známé. Já jsem osmá, getové jsou sedmí, hunové už si docela pohoršili. No a zase vymazali půlku světa, to je taky pravda za sebou. Tak já člověk neví, kam se vrhnout. Já nechci úplně ještě útočit. Jako tato série se mi extrémně líbí, že tady postupuju krok za krokem bez toho, abych musel prolit kapku krve. Prostě ideální situace. Aha, hunové se vrátili, co se ostatně dalo čekat. Nespokojili si s tou almužnou, kterou jsme jim dali minule. Tak přijeli zpátky a požadují víc našeho živobytí. Víc zasloužené ovoce naší těžké a tvrdé práce. Jejich požadavky jsou drsné jako obvykle a oheň v jejich očích svědčí o tom, že nemá smysl pochovat o jejich odhodlání. Mohli bychom se podvolit zaplatit tím, nebo můžeme rozhodně stát na svém, odmítnout je. Hunové jsou nelítostní, ale pokud je porazíme, mohli bychom se zapsat do historie místo nich. Když dáme Hunu dostatek jídla, měli bychom se před ním vybezpečit. OK, já vidíte, mám 339 potravin, tak jako stovka úplně v pohodě. Nic neudělat. Nic neuděláme. Dát si bojí zápal. Aha, náš král ztrácí zápal. To není pěkné, kouknem se sem.
Stařešina, náčelník. Vladan půjde jako společník. To jsou všechno... Počkat, tady máme co? Stát se nájemníkem, hledat manželku. Ztráta vilu. Tento hajzlík nemá žádný vliv. Můj dědic, OK, no. Tak jo, tak se nic nedá dělat, super. OK, tak tady mokoši na svatyně. Za 3000 dám konec tahu. Zaplatili jsme žrádlem. Hold, nedá se nic dělat. Napiju. Za pár kol by se měli Hunové nám nějak ovděčit. Tak uvidíme, jak naše mou. A z toho jídla už, u něj už je docela dost, jako 100 tun, jako 100 jídla. Taký blbý, jako 100 chleba, 100 chleba, to byste nesetili ani regiment, ale prostě 100 tun a to už je hodně. Ale určitě lepší než 30% dát jim ze svého rozpočtu o peněz, tak to je bláznivost, jako. Maďaři! Maďaři domaďarovali Hnětoslav, společník, zajištěn úřadu, dobrá zima, super, přibytek obyvatelstvo, co tady, tady je to všechno v pohodě, tady bychom si mohli dát další klidně, co tady, jo, bída, minus 35 žrádla, hygiena, stávající hygiena, celková hygiena 5. Co tady? Stávající hygiena znečištění 0, celková hygiena OK, protože nemáme tady žádnou bídu a nic. Kovárna na ocel, já bych se vlastně potřeboval hygiena, plus 5 hygiena, nebo zavlažovací vlastně tady. Potřebuji něco zavlažovací, asi s nepletu. Jo, vendelská zavlažovací pole, pastýřský tábor a z 10 000 potřebuji kanály. Fíha, to je drahota. To je drahota, OK, co tady? Minus 30 jídla. Veřejný pořádek růst, to je dobrý. Kolik to stojí? 2100, to moc není. Takže bychom se tady na to vykašleli. Plus 7 obyvatelstva, wow. Tak se tady koukneme. Tvrdí válečníci, spojní zemí, jasně, 100% ze statku, slovanské pohanství, moc uznávání, soudržnost, odhodlanost, hodnost pro všechny, hojnost. Nový domovy, minus 100 hunů, 19 kol, impérium, naše frakce je 8 vytrvající, OK. Teď je otázka vybydleno a vybydleno. Tak nejspíš tady to obsadíme. Další. 1400 kolonizovat počet vojáků. Hold, nedá se nic dělat. Za 3 kola, tisícovka šla pryč a kresli jsme na... Ne, no kresli, pro nás jsme osmička, super. Máme tisícovku, s tím asi moc nic neuděláme, jak vidím. Tak budeme chvilku šetřit a postavíme, tady máme do žrádla. Jo, bída, to je blbé, 7, 4, kolik tady máme, 2, 5, 4. Tak tady se moc jídla nepostaví, tak tady budeme muset postavit nejvíc jídla, 40 chovů, počkat, jaké je tady úrodnost hlavně. Průměrná, to je 3, tady budeš lepší, tady se to zvedne, a kam budou chtít útočit, to mi hlava nebere, já dám konec stavu, tady se už tak moc nedá, dostanem 3000, no, OK, no, tak nepřítel udělal tohle, Sébové, Gétové, nehli vyhlásili nám válku zatím, Gétové, Jutové taky ne, Hunové,
taky nic. Nechápu, že by se hodili tyhle dva, ale vlastně se ale neválčí, jestli si nepletu. Ale dát si bude zase pod naší kontrolou, to je skvělé. Tak jim postupně dávat zničené provincie, to je zajímavé. Dát si přebytek obyvatelstva, to je tak pěkný. Slovanční nájezdníci, slovanční harcovníci, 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 tak co tady dám? Chov 20, počkat, jídla je nejvíc tady, venderské pole, to je jasné, ale zase nejméně bohatství. Ale já bych potřeboval chvilku žrádlo, tak dám radši žrádlo, aby jsem se neukvapil. Tady je to všechno OK. Tady taky, za kolo už bude delší ta mokoši na svatyně. Počkat, co vrší, takhle ne, já si můžu něco s nima vůbec nabídnout. Darovat region? Počkat, jim jako darujeme jako region? Region, oblast, vlastník, oblast, provincie. Darovat oblast. Můžeme darovat prostě oblast, OK, tak to je hezký. Počkat. Hunové, ty jsou pořád kučovníci. Nás fakt moc lidí nemají. Hunové nás mají rádi. Ty nás taky mají rádi a všichni nás nenávádějí. A síla 10. To je hezký, jak jsme krásně klesli. Pořadí síly. Pojď sem. 7, 8. To je tím. Teď se to přepočítalo, že má jednotky za kolik? Za... Já chci za 3 tahy, ok, doplní. Za 3 tahy. Tady zatím je průměrná, tady nechávám všechno, peníze, peníze, peníze. Jedna bída, to tady vlastně růst, ale jo, rozvoj. Sídlo má jednoduché hradby. Tak jo, za 1500 jdu do toho, dám konec tahu. A naše hlavní město má taky lepší opevnění, víc peněz, další tyhle věci. Je to hodně zajímavé tady. A je to asi papá já. Aha. Tady mám prostě delší provinci, kterou můžu obsadit bez boje, no to je prostě ideální stav věci. Horlivý, to je pěkné. Povýšená tato postava, ty kráso! Holka, ty toho máš? Svobodný otrok. Pozbudit vojáky. Strašování, ty krás. Ty jsi dobrá. Ok, tady jsou všechno 2. Jo, tady. Spotřeba 2800, tak to necháme na příští kolo, počkat, nebo na ještě ne, tady za 2 kola. Tady se tak nemůže nic postavit, jo, můžeme spíš H2000 hygiena a zásoba. Ok, to je suprový. 4 kola se to bude stavět. Dám konec tahu. 1000, myslím, konečně já bych už chtěl 3000 už dotáhnout. Kdybych měl 3000 za kolo, to by bylo už dobré, to by se i lépe stavilo. Jak povýšil, proti komu bojoval? Výchrov závod pod Římskou říše. Afrika, Británie, Dácie, Galové.
Jednání s holdnéři. Nová frakce. To je suprový. To tady jsme to postavili. Za jedno kola. Už 44%, super. Tady máme... Takže bychom tady koukli. Plus 5, super. Tak celá dáci už bude naše. Jasně, já potřebuji 2800, tak počkám. Co tady? Tady zatím nemůžu stavit nic. Tady počkáme. Ha! Už jsme téměř všechno přesvědčili. Hodnocení síly 11. To se mi vůbec nelíbí. No, tak asi na čestě teď je otázka. Ty kráso! 325! A ty vole, to je 1, 2, 3, OK, 3. 3 muže na jim 89. To je strašný ranec na udržování těchto jednotek. Oskavení mají dvakrát? Dvě armády nějaký? Já myslím, že jsou schopni vybudovat tak jako provincie, udržet jednu armádu. To už to vůbec nechápu. Zajímavé, co se tady děje, zajímavé. Roxani. Tak separatisté jsou s námi chtějí už. Zlá zima. Půda. Povýšen. Ha, máme to hotový. OK. Tak co tady potřebujeme? Za kovárna, náklady na verbování jednotky zblízka, tesár, střelnice. Náklady na verbování. Doplňování stavu. Průmyslový, význam, trh. Hodovací síň, no tady nic moc jako. 10 000, no tak tady začneme budovat na civilní. Civilní máme všechny. Bohatství ze životních nákladů, všechny regiony, potraviny. A postavím zatím tady tohle. Standardizované vybavení, to se bude taky hodit. Koukneme se, jakou máme sílu. Sedmička! Ha! Gétové už klesají. Všichni nás fakt nemají rádi. Vem ty separatisty. Návidí cizí říše. Regulní. Síla 16. A ty jsme zase s tím. Gétové válčí s kým? Zamořská separatisté, Lazika, Arménie, Východní říše, Západní říše, a prostě se všema Římanama. OK, tak co tady postavíme? Za 2000 Rus, počkej, nebo už tady stavíme to, co stavíme? Ne, tady ještě nestavíme, co máme stavět. Poradní hala. Zatím nic. Ale... Armáda, to jsou slovenští branci. Aha. Tak já to tady nechám. A určitě to zabereme. Kolonizovat. A za 1200, OK, no, tak. Nedá se nic dělat, až příští kolo. Čekat. Jo. Vladan. Tady už je, jako. Vladan má nějaké schopnosti, tak žrádlo. Soudržnost, korupce. Ty korupce, budeš prý s korupcí tady.
Tak další region celý. Sklavení. Já vůbec nevím, kam pořád. Jako. Sasové. Wow. To nevypadá úplně zle. Další armáda. Plně vybavená. Mám jeden, dva, tak tady můžem sůl těžit a tady zase bude železo, tak to je dobré využít určitě. Setkali jsme se znovu s frakcí. Tak to přestavíme. Kolik nám zbyde? Moc nám toho nezbyde. Tak tady postavím venecký statek. Tady to otevřu. A těžba soli. Hele, ložisko soli! 30 jídla zásob. Bohatství, to takto rovnou postavíme určitě. Nějakou sasové, ty jsou... Ty jsou sedmý, temperantní, není kulturně tolerantní, má neutrální postoj k cizím říším, agresivní jsou. Aha, ty jsou první. Nepřátelství, rozhodní, kulturní, ohromná moc, náboženská averze. A my s nima sousedíme, to je hezky. A což, to si nedá nic dělat. A určitě začneme už poslední... Tu evropskou Santýry, určitě. Co tady ty? Ty bys už mohl začít taky postupně obsazovat. Vybydleno. To je vlastně Krym, myslím. Takhle. Ty vlastně nemám ani na, abych si najmul, jo? Mám jednoho. Kolik máš? 13 mužů u sebe. Mhm. Tak tebe taky pošlu, aby si začal obsazovat další provincii. Mhm. Zajímavé, tak se své budou útočit určitě na... Východní říši, římskou nejspíš. Nejspíš západořímskou nebo východní, těžko říct. Nebo nějaké separatisté, nějaké separatisty. Oportunista. Vytrvalý. Spolehlivý. Povoláme určitě. Zajímavé, tak nám vyhlásili tato frakce. OK, tak objevili jsme tady. Jo, to není náš. OK, takže bychom si opravdu chtěli zabojovat pořádně. Tak použijem tohoto zvěda sem. Za dvě kola. Co tady? Postavím za 1800. Aha, tak je taky všechno. Jak vidíte, moc těch peněz fakt nemáme. Za čtyři. Za dvě kola. Co tady? Ohrady. To je 2200. To možná už bych. Aha. Rozvinu země a kolik potřebuji 1800. Ani příštím kole to neuděláme. Hold, nedá se nic dělat. Jak to vidí naše... Máme hodnocení osmičku. Kdy nám pořadí síly. Jsme před všema okolníma zeměma, ale jak vidíte, tak tyhle hajzlíci nám také vyhlásí válku bez toho, i když jsme větší než my. Jo, tak zkusíme naše spojence.
Počkat. Já jim chci dát nějaký cíl. Válečná spolupráce. Zrušit cíl, přiblížit cíl. Diplomatické jednání. Tak nic asi. Dám konec tahu. Hnitoslav. Korupce, obrana. Pod tvým velením. Míra únavy, autorita. Vliv. Oddanost. To moc velkou nemá. No, to dá se nic dělat. Hnětoslav, ten nás opravdu nemá rád. Tak dáme nejvyšší soudce. Jo, náš vlastně následník trůnu je velitel. Tak jo, dám konec tahu. Tuhle armádu měl spíš poslat sem, já to asi radši udělám, teď mi to vlastně napadlo. By náhodou už nebylo pozdě. Asasové zase odpluli někam pryč. Odpluli tedy, odešli. Vímše. A Martin se... hele, ty vypadají se dali do pohybu, naverbovali maximální počet mužů, to se mi líbí najednou. A vyrazili do útoku. Dácie. Že bysme zautočili. Požehnáme. Dácie. Likvavec. 2400, no konečně, už se to začíná hejbat. Dáme zrychlený přesun. Holka, ty mi prozradíš, co je tady všechno. Ty krásu. Zavraždit. Pozitivní výsledek 70%. No to pojď holka, zavraž ho. To je těžká pěchota. A germánský válečníci. Ty vole. Tahle armáda není úplně k zahození. Žoldnéři, to jsou všechno žoldnéři. Aha, to byla chyba, ale aspoň jsem to zkusil. Bych to neskusil, vyčítal bych si to. Potřebuji 1800, tak příští kolo tohle postavíme. Ložiska drahokomů, konec tahu, počka dovednost. Takhle a korupce sníží se, co teď dáme tady. Místní růst, rychlost výzkumu občanské, to se bude hodit. Jídlo zásoba. To se taky hodí na konec tahu. Hra uložená. A jak já vidím, tak já bych už za chvilku budu končit. Už bude zase půl hodiny na let's playík. Tak a co dělají sasové? Jako tam přiběhnou, odběhnou, přiběhnou, uběhnou, přiběhnou. No to jsou. To jsou šašci tam. To jsou šašci, pánové a dámy, to je strašný. Fakt že jo. To jsou fakt šašci. No separatisté naši by mohli dobít nějaké území a mohli by si ho v klidu nechat, aby jsem s ním mohl začít obchodovat a oni by mohli si vybudovat nějakou armádu a mohl bych je podporovat. Jako nezní to úplně jako špatná... Aha, tak takhle. Odo, aha. Co tady, 2700, super, ale je to tady špína, špína, špína. Mhm. Když dám rozvinutou zemi, jo, hygiena studna.
Růst pro všechny a hygna přítoky. Aha, tak to dáme tady. Příští kolo. Wow, co tady můžu postavit? Chov, kapacita verbování, kapacita. Dobytek, určitě vendevská ohrady pro dobytek. Další jídlo, bohatství, ale já potřebuji teď spíš peníze, tak dám tady tohle. Hej, kam utíkáš? Pojď sem! Úplně 11 stavů. Hunové nás pěkně vyžírají. Kdybych teď na ně zautočím. Pastviny. Aha, nepřítel má jenom tyhle. Já tady mám germánská jízdní žoldnéři, stepní lukostřelci. Tak jako naše jízda je rozstřílí, odmítnout útok, dát si, to bych asi příští let's play asi nejspíš tady zaútočím. A ještě kolo mi chybí. Co tady? Dám asi vnecké stádo kos. A takhle. Jo, počkat, já nemám žádné prachy. Kdybych to zkusil na ní zavraždit. Pozitivní výsledek, záškodní, když ho zavraždím, uškodit vojsku, narušit velení, a to znamená co? Zhoršuje vlastnosti vybraného velitele, tak my ho rovnou zavraždíme. Za 5 kilo. Tak uvidíme, jestli se to povede nebo ne. Když by se to povedlo. A úspěch! Ale zranil se. A je to bez velitele, a když je to bez velitele. Wow! Tak je to pořád slušný výsledek. O to ne, tak odmítem útok. A já to tady uložím a příští hře si to tady zahrajem. Jasně, když tady dobijem tohodle, tak bych mohl pak dobít tohle město a nepřítel by si už začal chtít bránit. Ale jasně, když dobiju tady, tak musím se svým vojskem sem a zabezpečit si týl a poté si dobít sem. Nebo oblehnout se svým dvojitým vojskem, s dvouma vojskama hlavní město. Nebo ne, jich tohle největší dáci. Tohle mají vybydleno. Ne dáci, Dánie. To je stále zajímavý, to už je vlastně Řecko téměř, ne, ještě to není Řecko. Ale jsem chtěl si obsadit v klidu tady tohle. Aha, no, tak uvidíme. A tady zase východořímská říše už. Já se strašně roztahu takhle dolů, jako Makedonie, tak na to se mi vůbec nelíbí. No tak uvidíme, možná bych si pak mohl navrbovat další vojsko a obsadit tady tuhle postupně s tím vojskem, ale uvidíme. A tak jo, tak já se s vámi rozloučím, uložím to už 2700, už mám za kolo, to je suprové, vendové. Let's play nové, jasně, musím dát nové LP5-ku. Nové LP5, tak jestli se vám to líbilo, doufám, že jo, tak mi dejte odběr, napište mi svůj komentář, cokoliv. Poprvé v této sérii si zabojujeme v této nové sérii. Tak jo, nikdy na viděnou, slyšenou, tady Xardes, adios amigos, muchas gracias, pálí.